Pokud se v počítačích příliš nevyznáte, budete asi zvědaví na základní součásti počítače a jak spolupracují. Počítače se vyrábějí v různých velikostech a tvarech. Laptopy jsou počítače s malými rozměry a nízkou hmotností, které mohou fungovat jen s bateriemi a tudíž je lze kamkoliv vzít sebou. Stolní počítače jsou stroje větších rozměrů, které jsou navrženy pro práci na stole. Typický stolní počítač se skládá ze skříně, monitoru, klávesnice, myši a reproduktorů. Podívejme se nyní, jak tyto součásti spolupracují, aby vám pomohly při práci. Skříň neboli systémová jednotka tvoří hlavní součást. Obsahuje elektronický mozek počítače, který zpracovává a odesílá informace mezi všemi ostatními součástmi. Většina skříní je vybavena jednotkou CD nebo DVD, jejichž prostřednictvím můžete instalovat softwarové programy, poslouchat hudbu a přehrávat filmy. Systém Windows automaticky přehraje většinu disků CD-ROM nebo DVD-ROM po jejich vložení do jednotky. Monitor se podobá televizoru a umožňuje zobrazit všechny programy, obrázky a dokumenty v počítači. Monitory se vyrábějí v různých velikostech, ale všechny jsou určeny ke stejnému účelu. Myš a klávesnice umožňují pracovat s obsahem zobrazeným na monitoru. Pomocí myši můžete označovat, přesouvat a klepat na vše, co na obrazovce vidíte. Klávesnice slouží pro zadávání informací do počítače. Pokud vlastníte tiskárnu, můžete vytisknout papírovou kopii toho, co je zobrazeno na monitoru, jako například tento obrázek. Nakonec jsou zde reproduktory, pomocí nichž můžete přehrávat zvuky z počítače. Reproduktory umožňují slyšet vše od příchozí pošty v e-mailové aplikaci po hudbu z oblíbeného CD. Všechny součásti počítače spolupracují tak, abyste systém Windows mohli využít co nejlépe.